Za mlhou hustou, že by se dala krájet, a možná ještě dál jsou strážci. Strážci hradů a zámků. A já jsem jedním z nich. Říkají mi Drtikůl. Jsem Vicky Kule. Moje ruce jsou jako kladiva. A tak radši používám jen obří kuli, která rozdrtí vše, co dělá bordel na našich hradech. Tohle je můj příběh. A vy zažijete na hradech ten svůj. Česká republika. Země tisíce příběhů.